Milí přátelé, přeji vám krásný den. Pojďme si spolu zopakovat a spočítat úhly v trojúhelníku. Máme tady dva obrázky. Pokyn je tento, vypočítejte úhly označené obloučkem, takže v tomto trojúhelníku máte spočítat velikost úhlu alfa, v tomto trojúhelníku velikost úhlu beta, tedy ten symbol určitě znáte. Takže zastavte si videjko, mějte si papír, tušku, spočítejte si a doufám, že se vám to podaří. Pojďme teď spolu kontrolovat. Tak, co víme o úhlech v trojúhelníku? O úhlech v trojúhelníku víme, že vnitřní úhly, to znamená tento, tento a alfa, dohromady mají kolik 180 stupňů v každém trojúhelníku. Takže když máme dva úhly a víme jejich velikost, tak co nám se nám nabízí, no, že je sečteme a alfa dopočítáme do 180. Nebo bychom taky mohli od 180 postupně odečíst jeden a druhý úhel. Jak chcete. Já bych je teda sečetl, takže si napíšu pod sebou 67 stupňů 20 minut plus 38 stupňů 50 minut. Mnozí z vás sčítáte i z paměti. Já to teda píšu pod sebe, abychom si to radši nepopletli. Sčítáme. Tak tady máme 50 a 20 minut, což je teda 70 minut. A 8 a 7 je 15, 1 a 3 jsou 4 a 6 je 10 a to máme stupně. Když se podíváte na ten součet 105 stupňů 70 minut, tak víte, že nenecháváme víc jak 60 nebo 60 a více minut a raději upravíme tím, že tady si z těch 70 odeberu 60, tudíž mě zbyde jenom 10 minut a těch 60, co jsem odebral, je vlastně stupeň a ten přidám sem ke stupňům a mám 106 stupňů 10 minut. A teď to jsou tyto dva úhly a alfa je do 180, takže odečtu 180 minus tady ten úhel, což zase mnozí z vás zvládnete z paměti, čili 180 minus tento úhel. Já to zase napíšu pod sebou a protože tady nemáme žádné minuty, tak si těch 180 napíšu jako 179 stupňů a 60 minut minus 106 stupňů 10 minut podtrhnu. To dělám proto, abych tady měl od čeho odečítat těch 10 minut. No a 60 bez 10 je tedy 50 minut. No a 6 a do 9 jsou 3. 0 a do 7 je 7 a mám 73 stupňů 50 minut. Takže potom bych někde napsal, že třeba odpověď je ten úhel alfa se rovná 73 stupňů 50 minut. Tak, pojďme na ten druhý trojúhelník. Tam je napsaný jenom jeden úhel, ale vy určitě víte, že tato značka znamená pravý úhel a to je 90 stupňů. Takže můžeme počítat klidně jako ten první příklad. Sečteme si 90 a 49, 10 a pak to odečteme od 180. A nebo si řekneme, že když teda dohromady 90, tento úhel a tento je 180, tak já když si těch 90 od 180 odeberu, tak mě zbyde jenom 90. Takže tady ty dva úhly, tady ty dva dohromady mají 90 stupňů. Tak pak mi stačí, když od 90 odečtu těch 49, 10 a mám beta. No tak to takhle udělám, přičemž si ale těch 90 napíšu, abych tam měl nějaké minuty, jako 89 stupňů 60 minut, to je ta 90, minus tento úhel 49 stupňů 10 minut a odečítám. 60 bez 10 je 50 minut a 89 bez 49, to dělám skoro z paměti, je teda 40 stupňů. A pak je odpověď, že ten úhel beta se rovná 40 stupňů 50 minut. Máme to vyřešeno. Prostě si to tady sečetl z 90 a 49, 10, tak jste to pak odečetli od 180. Tak máme vypočítáno, mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschledanou v nějakém příštím videu.